Matěj Kuzník, André Sraška, Honza Široký nebo Vlado Lengál. Už 9.12. Zažij OKTAGON a kup si lístek právě teď na ticketportal.cz. Máme jediný ženský zápas pod pravidlami underground, všeobecně. Samozřejmě jediný zápas pod týmito pravidlami a hned jsme začali celkom zostra. A už je tu klinčovačka. Dostrud se těšila na to, že poprvé v kariéře zkusí malé rukavice, že miluje, když v úzovkách krvácí ona sama, ale i její soupeřky. Tvrdé typy, které tam posílá Lucie. Dobrá zadní. A znovu dobrá zadní. Andersrud tam chodí do té kapsy. Lucie začíná skvěle, teď znovu tvrdá zadní. Ferro Sarý mi říkal, že Lucie začala znovu polikat ty obrovské dávky tréninkové. Dobrá, tvrdá zadní a dobrá leva. Pořád čekáme na prvního domácího vítěze. Sabová má pod pravým okem už modřinu, už ví, že je zpátky, už se jí to oko trošku zalévá. Zachytila ten round kick. Tak zavíď aktivná v tom klinči. Z druhou stranu tam vycházejí kolena a Sabová odchádza round kickom. Další typ. To tempo je šílené. Lucie skvěle kope typy a pušky. Když jste se ptali na rozdíl, tak typ je střední, puška ze zadní. Dobrá zadní ruka tentokrát na spodek. Lucie se zaměřila na to sebrat Andersrud fyzickou kondici, pokus o loket, high kick, který Lucie, oh, tvrdý round kick, tak ten zaduněl na celou halu. Děvčata jdou nemilosrdně před. No, tak v tomto zápase není čas oddychovat. Pokus o loket Lucie Sabové. Minul, byť prošel. Další loket. Myslím, že Andersrud sice baví ty rukavice dopředu, ale směrem dozadu občas jí chybí prostě. Ta obrana teď znovu, tvrdá pravá od Sabové. 15-15 na signifikantní údery. Další puška a ještě jedna. Skvělá práce nohama. Jestli něco dělá rozdíl v prvním kole, tak jsou to ty nohy Lucie Sabové za mě. Oho, překročené koleno. Jsme na konci prvního kola a byla to skvělá tříminutovka. Hnědý pás už roky v brazilském jiu-jitsu a dokáže kompletovat své bojovníky fantasticky. Viděli jsme nedávno jeho výrobek Marka Nováka, když to takhle řeknu. A Sabová, tak jak jsme zvyklí. Don't stop me now, nečeká na nic a první 10 vteřin proměnila v 10 úderů. Ta tam prošla, ale Andersrud tam stále stojí a treba povedať, že z obou stran to tam lieta ruky, nohy a čo ta pokračuje v tom pekelnom tempe. Dobré kolena, ještě jedno, tři tam padly. Další. Nechytáme za vlasy. Už to přišlo pomalu od vikingská pravidla, že tam se může všechno. Nože až ve třetím a sekirky. Stop. Klik. Jdeme hore ruky. Ta pravá skutečně švihá pěkně, krásně si dali obě dvě děvčata tvrdé round kicky. Ale jde vidět, že Andersrud v těch
úderů přece jenom dostala víc. Diváko, které by si to chceli bodovat, treba povedať, že kop, koleno a úder sú rovnocenné pri pravidlách undergroundu, že všetko sa počítá ako úder. Přesně tak, není to jako Thai box, kde ta noha přeci jenom má větší váhu. Teď krásné koleno, dobře nabité. Ty dredy, prostě děvčata tam zůstávají v těch malých rukavicích. Občas to vypadá, že chtějí chytnout ty vlasy, ale není to úplně tak. To byla minulá úder, propadla do něj celá. Minuta. Je to sprinterské, ale zároveň strašně dlouhé. Vzájemný úder. Sabové se pomaličku zavírá to pravé oko. Dobrá pravá od Sabové, přední brala míru, zadní už trefila dobře. Znovu pokus o loket, ta český loket ze spodu od Andersru, která když říkala, že ráda krvácí, tak už jí to Sabová dopřála. Poslední 10 vteřin. Rostary už dal pokyn, závěr. Teď škoda, že Sabová nenatáhla tu pravou. Uvidíme i třetí kolo. Hluboko v první stovce. A my se můžeme těšit na fantastické vyrcholení tohoto projektu. Ale teď se můžeme těšit na poslední třetí kolo. Sabová tlačí od prvních vteřin. Andersrud už dává trošku hlavu stranou. Dobrá zadní. Hezky zakončená kombinace tvrdým kopem. Lucia nemíní prohrát doma, to je vidět. Dobrá puška. Týp. Zadní ruka. Andersrud teď rozhodně nestíhá v rychlosti, ale ty tvrdé kolena, do kterých dokáže Lucí prohnout, ty jsou hodně nebezpečné. Trefíte jedno na trojúhelník nebo na trojúhelník a všechno skončí. No, Lucia má rozhodně návrh v těch dlhších kombinacích na ruky. Myslím, že tam je cítit, že Andersrud je prvýkrát v těch malých rukavicích, ona je tam v tom dvojaku a prechádza je to tam. No. Tady znovu dostala tvrdou zadní. Další. A další tvrdá zadní. Je nejlepší v těch přiskočených kombinacích, pak zbytečné je zůstávat. Chce to in and out. Naznač a běž do zadního háku. A znovu vidíme, jak obrovský kus práce o toho zápasu v Olomouci udělala. Švédka toho začíná mít dost. Myslím, že kdyby se Lucie šáhla rukama po spocích, jakmile trošku zatlačí, takže tam bude mít absolutní volno pro úder. Další tvrdá zadní. No, začala nám posledná minuta zápasu a tam byl oboj strany. Propadnutý úder, netrafený, ale... Já se bude snažit vystupovat to tempo. Já cítím, že Andersrud už ku koncu viac cúva. Krásně přebraný ten low kick a dobrá levá. 30 vteřin. Oho, nepříjemný loket. Trefený mezi ruce. Tak až bude... Ta zadná tam pěkně dotavila Andersrud. Já se snaží posledních 5 sekund zápasu.
opět prehlo Švédku po té zadnej. 30-27 and 30-27. All three judges scored this fight in the favor of the winner. Silent killer, Lucia Sabová!